Česku vládne nelevice a vajíčka zdražil mráz, ale hlavně EU, píše Klaus. Tam je zajímavý ten výraz vládne nelevice. Pane nelevice by mohla být pravice, ale asi to není pravice, tak je to nelevice, čili je to nelevice a není to pravice. To je Klaus. V německých novinách si zkusili den bez žen. Bylo to peklo. Zkusili to v redakci bulvárního deníku. Já si bez žen neumím představit žádnou práci nikde. Z toho je vidět, jaký mají představy. Více jak polovina mužů říká, miluji tě omylem. To je teda krutý. Tohle ne to. Reportér usnul přímo v živém vstupu. No, to když ta reportáž je takhle zábavná, tak se vám to může stát. A tady jsem bezhlavě zamilovaná do sochy svobody, tvrdí mladá Britka. Zřejmě taky chřipka, nějaká těší. Tak. Je tady pan Odvárka? Je. Dobrý.